Horké letní prázdninové dny jsou tady, lákají na koupaliště k jezerům i bazénům. Ale pozor, utonutí je v Česku druhou nejčastější úrazovou příčinou náhlé smrti dětí a čtvrtou nejčastější u dospělých. Hasiči proto radí, nikdy nenechávejte malé děti u vody bez dozoru. Bazény či jezírka řádně zabezpečte například oplocením. Neskákejte do vody přehřátí, nekoupejte se v peřejích nebo pod jezy. Při splouvání řek dodržujte všechna bezpečnostní pravidla a vyhněte se nebezpečným jezům. Těch je u nás v republice 140.